Dejte si víno, mají tady fakt dobrý. Paráda. Chlastáte tady víno vůbec? Jste slabý. Tak dva lidi. Další věc, kterou vám chceme zahrát, už je skoro poslední. Jo, a věnujeme vždycky našemu kámošovi, který se před pár měsícema střelil do hlavy, protože už ho nebavil svět. A tuhle věc měl nejradši, takže jsme si řekli od té doby, že to vždycky budeme hrát pro něho už. Byl to parádní člověk, který stavil motorky, každý ho měl rád, ale prostě to nevydržel, bylo toho moc. Takže, Jose, jestli se díváš, je to tady zas. Na zdraví! Desátků z odpuštění, kde se na víru dá.